Zdravím u dalšího Let's Play na Just Cause 2 a minule jsme vlastně, jo, tady jsme dobili tadyhle tu základnu, ale neměl jsem ji na 100%, nechtěl jsem to dělat během Let's Play, protože to není příliš zábavný. Nicméně teď už jsem si ji hodil na 100%, stejně jako tady ten přístav, který jsme potkali a úplně vyplenili. Ale ono to vypadalo, já jsem si myslel, že budu muset jít k další frakci, abych si to tady rozjel dál, ale ono ne. Ono, jak jsem to hodil na těch 100%, tak se rozšířilo území, kde ta frakce působí a objevily se tady dvě nové mise. Takže teda asi se podíváme na novou misi. U té samé frakce, u Ular Boys opět, ale budeme potřebovat transport. Black Market Dealer už nám ho nabízí. Jenže on nás neschodí jen takhle nad neobsazenou, nebo nad základnou, nebo nad vlastně zadáním úkolu, pokud já vím. No, tady vlastně ten úkol má být tady, ale ten nás nemůže vyhodit, může nás vyhodit jenom do těchto z těch měst, kde už jsme byli. Takže to nechceme a radši si vezmeme si ho ještě jednou. Tentokrát mi ho snad vyhodí dobře, tady přímo přede mnou je rovná silnice, takže ho budu moc zvednout. Dropping delivery. Tak, pust mi to na hlavu. No. Tak se ukaž, Riko. Tohle se musím zvednout. Ne. To by dopadlo hodně špatně, takhle. Ooo, tu si děláte srandu. Opatrně, to musím otočit. Pojď, ještě kousek. Ano. Chaos is the opposite of order, Scorpion. No jistě, ano, já vím. Someone bent on disrupting order will soon find that Panao is a veritable amusement park of chaos. Dobře, pane Sloth Demone, ale to nás nezajímá, my tady teďko právě startujeme. Pojď, zvedni to! Jo! Tak. Jenom kam mám letět, na druhou stranu. Tak, teďko si budeme moc prohlédnout ty scenérie, kdo tady umí lítat zhůru nohama, haha. No, tak budeme teďko letět takhle, protože to je cool. Ale jestli se rozsekám. Tak, letím dobře? Ano, už letím dobře. Tak, ještě tam hodíme trysky, a trošku tak pád! Zvedni to! Wow. Tady to není tak jednoduchý, jak jsem očekával. Nicméně, teď bych se chtěl vrátit zpátky. Jej. Hele, z tohle se mi za chvíli bude točit hlava, to jdu dělat. Čeká, trošku to zvedneme. Ježišmarja, to není možný. Počkat, kam vůbec letím? Já, sakra, doprava víc. Jak říkám, tadyhle to je asi možná nejlepší takový dopravní prostředek, když máte místo, odkud můžete vzlítnout. Protože je to levný, rychlý, malý, tryskáčový letadélko. Ano, a tady už to je ono. Tak, trošku to tady vybouráme. přesně jako Bond, ano. Tak, asi tolik. Tady máme vesnici, jo. Tam by mohly být určitě nějaké bedny. S upgradey. Teďko jsem si vyplejtoval všechny upgradey na zbraně. Kvůli tomu, abych si tady pořádně vylepšil. Co to je sakra? To je teda propagandistická znělka, to vám řeknu. To bych si nechal tuto vyhrát tady. To bych se nechal hrát v Česku při zvolení prezidenta. Lalalalala. No, možná ne. A tady máme kyslík, to nás. Ten je dobrý, ten je v pohodě, protože tady, než vám dojde, tak vás to ani tak dlouho v té vodě nebude bavit. 13%. To není příliš na takovou malou ves. Aha, tady je bedna. Výborně, zbraňová. A tamhle je Water Tower, to musíme zničit. To je vládní majetek. Takže tam musí jít dolů. Na. Wow! Já jsem si říkal, že ta voda udělá svoje. Ale nespomněl jsem si na to z předchozího hraní.
Tak, peníze. A tamhle propaganda, koukám. Jo, odsud to hraje. Tady dávají volební burgery. Propaganda trailer, tak. Tady hodíme. Jo, ono to je zničené výbušninama. Ještě mám ty granáty. Tak, asi tolik pro propagandu. Tak, další upgradeík, 75%. A na mém radaru už není vidět žádná bedna. Jak je to možné? To tady musí být nějaký vládní majetek někde schován. Ale netuším kde. Jo, nazdar. Taky zdravím. Jo, dobrokárny mám plno, koukám. Tak to abych jí využil. Ale ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl jenom přijet trošku blíž. Aha. Wow, proč co jsem to vůbec udělal? Netuším. Amputoval mu možná trošku ruku. Tak 75%, tak co by... A, počká, tady to vypadá na vládní sračku. Jo, yeah, Transformer. 88%. Tak ještě něco někde musí být. Kdyby mohlo být to otravné červeno-bílé logo. Tamhle? Vypadá na Transformer. Jo, mám dobrý postřeh. Jistě. Tak, výborně. To je další. Wow! Bastarde! A za chvíli se nám budeme kde nová agency mission, když budeme takhle s tím chaosem pokračovat. Tak, na mostě nás hledat nebudou. Zpátky na kulomet. A jdeme teda na tu misi. Jo, jo. Ne! Do háje. No. Tak jsme to tady přes lampu. Aha. Už by to mělo být přímo tady, ne? Jo, tamhle bude určitě telefonní budka zase. No jistě. Teroristická linka. Ne? Dneska ne? To je zajímavé. Listen, Serdadu. I need your help urgently. One of my men has infiltrated the government customs operations for some time, but they're onto him. He will have to leave the country quite quickly. Can you please pick him up and bring him to an airstrip, where we have arranged to have him flown out? Ale ne, já musím někoho zachránit, to znamená, že bude muset jít se mnou a to je vždycky otravný. Ah, tak dobře no. Jo, oni tady schovali hnedka upgrade, super. A peníze! To si jo, tak to si nechám líbit. A ne, ne, já neopouštím jim, já ne! Už jedu. Ježiš, co mi to zase nechali, no, furt lepší než ty krámy, se kterými jezdí ty civilisti tady. Třeba tohle, tohle starý kša, to je hrozný. Ale tím se taky budu muset někdy projet. Tak, už je tady. Overhead! Co to je za chlap, prosím. Hey, Yoshi, vám nevadí, že jsem tady jako vedle? Ne? Ne? Už jo? Malý, otravní Korejci. Poznejte hněv mýho piče. Excellent skills. Now, leave the bridge with our man. Tak. Čím pojedeme, frajere? Motorku? No, ale to je ta sračka. A kde je tam moje? To jsem někam zahodil. No nic, tak se vezmeme rikšu. Pojď, nastupuj. Tuk tuk, rikšo! Tuk tuk! Tuk tuk je na cestě. 2,2 km v rikše. Podívejte se na to. On si tam sedí. Tohle to nemá absolutní obdoby. Tak slez. Hodnej. No nic no. A počkat, nemá někdo. Sakra, to je zase ta sračková motorka. Já potřebuju... takhle by to trvalo celou věčnost. Vezmeme aspoň tohle zatím. Pojď, troubo. Naskoč na mě, pojď! Neboj se! No tak, to mi neříkej, že tato motorka není pro dva. To jsou idioti. To oni tam slídli?
Ale... Tak ale pojď, kámo. Neříkej mi, že... Tohle, na tohle to fakt nenasedneš, jo. Ty si ze mě děláš srandu. On mě trolí, ten Vietnames. Tak pojď, tohle to už ti šmakuje. Jo, rikšu to, jo, rikšu bere ten smrt vybíravej. To je fakt skvělý, ty bastarde. Počkej, my máme reklamu. My máme vzadu reklamu na něco, co vypadá... Na nuk mořského koníka, nebo co to je do prdele? Ty vole, tohle to je uchylárna. Tohle to je totální uchylárna. Dnešní mysle teda, wow. Riko tady u toho sedí, kdyby byl na hajzlu. No ty vole. Do čeho jsem se to dostal? Musíme najít nějaký. Už nám tady připravili odvoz, jak na to koukám. Tak trošku to rozhulíme. Pojď na střechu. Dementi. Jo, on je tady přímo pode mnou. No proto. Ještě tady jeden. To jsou troubové. Myslel, že je přejedu a ono nic. Ho! Sles. Tak, máte tu něco? Ne. No, tohle se už musí být lepší. Kam utíkáš? Tady pojď, ty troubo. No výborně, já už jsem si myslel, že ho ještě budu muset nahánět. No, aspoň že už je to jenom kiláček. Ó, to vypadá dobře. Ó! To prdele. To jako na to, že to je takovýhle těžkopádný auto, tak to teda jakože byl skok. To bych chtěl někdy zkusit s motorkou. No jistě. A tam byl štít. Ten si zrovna vezmu. Co máš furt za problém, sakra? Spadni. Tak, munici, to jsem přesně potřeboval. Musíme je trošku spacifikovat, protože oni jsou teda dost otravní. A tady je jeden z našich chlapů, nám přišel na pomoc. Tak počkej, já si jenom dolítnu pro ten štít tady. A tady si. A upgrade maximálních životů. No, zase se nám o krapítek zvyhli. Není to skoro ani vidět, když se podíváte na tu životní čáru. Ale přece jenom něco málo. Když potom jich takhle nasbíráte hodně, tak se to nasčítá. Ta čára se přece jenom trochu posune. A tady nám spadnul ukazatel. Přesně až na letiště. To je úžasné. Letadýlko. A tady je dokonce i kolonel. To bych měl zabít. To je většinou takový bastard v neprůstřelný vestě, který vydrží toho strašně moc. Teda ne, když ho začnete přejíždět. Na přejíždění je celkem citlivý, ale chce to ho sejmout několikrát. Ale ne. Jo! Dva je tady, které je. Ty svině. Co tohle? Tohle to už vám šmakuje. Tyjo, sakra, tady dostávám palbu jako prase. Dobrý. Stebrokárna je výborná, se ani nemusí pumpovat, ona vystřelí. Takže fakt několikrát po sobě. Odkud? Já jsem slepej. Oni mají buď takovou mušku na dálku. Dobrý. Jo, ještě tady jste, tady jsou frajeři. Tady. Tamhle. Ne! Doufám, že checkpoint je někde tady na letišti. Prosím. Prosto ukáž. Měl by tady být. Ten výraz těch Korejců, jak řídí to auto, to je docela dobrý. To si ze mě děláš srandu. Tak jo no. Tak teda... Pro příště žádný kraviny, nejdřív ho dovezem a pak jdeme to letiště obsadit. Tohle to se teda nevyplatilo. Já jsem zapomněl, že tady si s tímhle s tím moc neserou, tady jakože...
opravdu máte misi a během mise, když chcípnete, tak se jede celá mise znova. No nic, tak to uděláme rychlovkou. Dojedu tam co nejrychleji, co takhle. Tak ten, toho to trošku podjelo. To by mohlo být rychle. Nebo aspoň přejeme čím rychlejší. Jo, to je právě. Blbouni. Co jsem to chtěl? Tady to nebude fungovat, tady nejsou v takové rychlosti. No jistě. Ano. Na. To jsou idioti. To si ze mě děláte kozy hoši, jako už ale. To dost, ty vole. Vypadni. Ještě. A teď už jdeš. Tak. My máme našeho operativce. Pojď sem, zůstáváme v tomhle autě, ty troubo. No. Budeme to muset vzít trošku. A ona tady je cestička. Dobre. To už se z nás docela čadí. Rikša, bezva. Na to zapomeň. Popeláda. No, teď jsme to celkem rozhodili. O, tohle je tebe bouračka. Kde je to letiště? Co je to? Dobré. Sorry. No, za chvíli tam hned budeme, to už je ono. Tady už máme to letiště, my jsme přijeli teď z pravé strany, předtím jsme si jeli z dálnice. Jo. Na kolonela teď kašlu. No tak. Takže to musí stačit, že? Jo. No výborně. Tak to nebylo vůbec těžké. Ten najednou zmizel. Já, tady je moje, tady si ho můžu klidně vzít zadarmo. Ale já si jdu něco vyřídit s tím prasečákem. No, furt vy. Vy tady máte tadyhle ty věcičky, na benzínek, jo? To určitě. To vám tady trošku pomasím asi. No, mnohem lepší. Tu máme krásných 25% hnedka takhle. Je! Co to je za neviditelnou stěnu? Podvod. Tak, 1. 34, to je dobrý. Počkat. Tady už je ten kolonel. Jo. Yeah. Na něj budu potřebovat nějakou pořádnou zbraň. Ono vlastně, ono mu stačí střílet do hlavy, protože jinak to ani se nepočítá. Ne. Aha, já jsem předtím nesebral ten štít, jak jsem teď jel po druhý, no. Jsem na to zapomněl. Vy svině. To tady je. To ani nevím, jestli mi na to bude stačit munice, tohle z té brokovnice je spíš na... trošku víc na blízko, co se mi tam nechce vlít, no. Tak pojďte vybouni. Dva. Tři. Vezmeme si tady kulomet. Přebij to! Oho, je dole! Oh, doufám, že to jsou všichni. On má tadyhle ten těžák, machine gun. Tak ten si beru k sobě, na k babičce. Tak. Myslím, Gčko tady nemají. Tak to máme 50%. Aha, tady je socha. Co s ní uděláme? Máme potřebovat silný auto. Ok.
Okay, pak je tady bedna. Kde jsi blízko? A, jo, tady. Aha. Ne. Už tam zase musím jít tudy. Otravní idioti tady pokábou střílet. Ono je to děsně provokuje, jak to vidím. Jo, já jsem se chytil za někoho a ne za něco, tak to se teda omlouvám. Chcem se nějak chytnout ve vzduchu. Jo, tady jsi. Dobrý. Tady taky něco ještě bude. Ne? Tak tamhle? Někde tady jsem chytal? Ne, tak tady. V hangáru! No, ne? Tak tady taky ne. Jo, ahoj hoši. Co vás tady je? Já se budu stydět takovouhle. Před takovýmhle publikem. A už to mám! Kde? Se tam dostanu. Jo tady, tak přece jenom to bylo vevnitř, akorát. Trošku jinde. Tak to máme 75%. A už to vypadá, že v blízkosti nejsou žádný bedny. Tak co ještě bysme mohli zničit? Jo, tady potom budu utahovat ropný obvody. A, cítím bednu. Pomalu, ale jistě. Ne, tak tady ne. Tak to není v rámci letiště. No, uvidíme, jestli s tímhle autem to ještě odtáhnu. To na to sice má sílu, ale už je úplně zdevastovaný. To by nebylo špatný občas nalítnout proti letadlu. Tak zkusíme ho, jak ho vezmeme. Zase klasicky předem. Dobře. Tak to tady takhle. Najdeme. Ne! Ne. Vy bastardi. Jak to teď mám asi přenést, vy blbečkové? Čím to teď sakra stáhnu dolů? No to je hezký, že tady se z toho můžete posrat. No, děsná zábava, když do vás střílím, že? A, co je to? Tady je Water Tower. Water Tower! Ten bych úplně zapomněl. Tak, rokárna. Hoho, wii! Tak, a těch 16% už by měla dát ta socha. Že? Frajeři. Vysoké poslední zásobní, kdo je SMGčka, to je špatný. To fakt teda žerou. Já vůbec nevím ani odkud. Já vidím jednoho, ale slyším asi tak 10 těch brokovnic. Ty jsou na něj úplně zmakořený. Se na ně musím teď přeorientovat, protože oni s nima furt budou teď něco dělat. Mám les. Kuk. Jeden. Druhej. Třetí. Tak už v klidu. Ne, rozhodně ne. Tak se divil, kdyby ho nesundala taková hezká broka rovnou do ksichtu. Zdravím. No, konečně. Tak, s tím to zvládneme. X-ko je ručka. Pěkná. Hoho, moc pěkná. Tak Riko, hoď to tam. Hop, za penis. Ne? Ale jo. Pojď. Sem. Semhle. Naskokujem. A to hej! A je dole. Co? 91%, to si děláte srandu, ne? Co bych tady ještě mohl zničit? Útočná puška. Co to doháje? To je buď na vodu, anebo něco fakt futuristického do vzduchu. Já vůbec netuším, co by tady ještě mohlo být zničeno. No, tyjo, ale docela špatně se s touhle věcí zatáčí. Sakra, to jsou takový smyky spíš, než by se s tím dalo nějak logicky
No jo, furt vyplpečci. Něco, ještě někde musí být nějaký vládní majetek. Který? A co? Jak jsem tohle z toho mohl minout? No lol, máme to. Tak dobrý no, tak tohle to jsem vůbec nečekal, že by tady mohlo být. No hlavně, že to mám. Jo, that was fun! To bych řekl, Riko. Vrtulník, ale ten nemá raketomety a rotačáky, to pro mě není zajímavé. Tak, a druhá frakční mise je opět někde, kam musím nejdřív dolítnout. Tak se necháme asi naportovat semhle. Tak, co? Jo, oni po mně jdou, takže nemůžu použít extrakci. Ale zbraně mi může položit, to je takový scumbag. Tak, jak to zvedneme? Jo, už to mám. Teď uvidíte, jak se sakra vládá helikoptéra, já už to umím. Už jsem se to pilně učil. Trénoval. Umím osekat stromy, listy z větví bez toho, abych se rozsekal. No, ona letí docela rychle. Ještě kdybych ji nahnul trošku. Ale to tady asi nefunguje, to není tak pokročilý jako třeba v Battlefieldu. Tak, a špatně. Musíme nahoru. Zvedni to, zvedni to, zvedni. Ale ne. Po mně jde nějaká, která má raketomety. A nebo přijeme či protačáky. No co? Tak počkat, já si ji obsadím. Kde seš? Tady jsi, ty bastarde. Tak pojď. Hop. Buk. Hopla nahoru. Pusta z dolů. Tak, a ty seš můj. Ah. No, poles. Tak, výborně. A máme rotačáky, no to je super. S touhle s tou helikoptérou se úplně výborně likvidují potom základny. To v podstatě jenom přistanete a... Nebo přistanete... Ne, přistanete! To jsem nechtěl vůbec říct. A ta helikoptéra si to vzala osobně. Ups. Tady máme druhou. Pojď ke mně, pojď, Riko, běž k ní. Střel do ní, ať si tě všimne. Najednou dělá, že nevidí. To je klasická ignorace. Tak nic no. Tak se asi vrátíme ke svým upadákování. Jak jsme na tom? Wow, to jsme teda dojeli daleko. No asi si vezmeme tamhle v tom přístavu další helikoptéru. Tam by měla být, tam, když jsem to tam dobýval v minulém partu. Tak se to tam rozhodně našlo. No tak. Sir Dadu, listen up. The man you are looking for has surfaced. He is in contact with a group of rebels led by one they call the White Tiger. Then let everyone know I'm looking for this White Tiger and I'm prepared to pay for information. Dohá je, ale teda. To se fakt ten ostroh je dost rozlehlej na to, že se pohybuju tadyhle s tím padákováním dost rychle. Tak to teda chvilku trvá, než se tam dostanu. No jo no. To už tak bývá. Alespoň máme teďko romantické pohledy. A vůbec celkově. Hoopy. A ještě. Tak. No, teď si jako trošku zalítnem. A tamhle jsem někdy nechal ten vrtulník, že? Prasečí linka. Tiger, terrorist and serial killer, has been seen in the capital, have been denied by the chief of police.
The White Tiger is a total fiction, the Chief said today. And when he is captured, he will be executed without mercy. Also, rumors of rioting and chaos in the streets of Panao City today are completely false. Sakra, to je taková těžkopádná transportní helikoptéra. Ale ten zvuk je super. A vidíte tamhle to, co je před náma, ty dva balóny. Tak to vám můžu říct, že to opravdu jsou. Je to opravdu horkovzdušný balón. A já teď musím stejně letět přímo k němu, takže bych možná mohl přistát na něm. Je to taková docela sranda, ono to lítá v pravidelných okruzích vlastně po celém ostrově. A je na tom dokonce i jedna mise potom, hlavní. Takže tak jako tak se tam podíváme. Ale já bych se tam chtěl podívat už teď, ale jo, dobrý, už to mám vyrovnaný. Ale proč furt mačkám ten mezerník, když jsem v helikoptéře? Ještě ji chytnu, ještě ji zachráním, ne. Tak dobře, no, tak jo, nejsem tak dobrý pilot. Nebo teda, pilotuju skvěle, ale... A už nám ve zprávách říkají, další idiot položil helikoptéru. Fifty farmers were killed and a further 100 injured in the fierce fighting. Rumors that the White Tiger ran naked through the fighting, firing an automatic weapon, have not been confirmed. Škoda, že k tomuhle nejsou titulky, protože to, co z toho tam poslouchám, to zní dost dobře. To zní hodně vtipně, no. Tak, máte tady někdo pořádnou motorku? Tohle to vypadá celkem ještě slušně. Jo. To je ta, co jsem měl na misi. No, to se dá. Já mám teda radši tu 600, protože to je fakt asi jedna z těch hodně rychlej. Další nějaká malá vesnička. Někde tady budou určitě bedny, ale... A oh, wow, wow! Co to do háje bylo? No to mě poser. Tak to bylo teda fakt teda něco. A už je to jenom kousíček. Určitě existuje elegantní řešení, jako třeba pořídit si opravdu nějaký solidní auto nebo motorku a dojet tam jako civilizovaný člověk po silnici, ale to mi moc nevoní zatím. Protože nemám v nabídce u dealera něco solidního. Musel bych si naupgradeovat tu motorku. Ta potom dokáže už něco ujet, no. To, co tam je v nabídce, ta černá, tak to je myslím, ale právě tadyhle ta 250. To mi nepřijde. Už furt ruším ten padák. Ono to je to ovládání je hodně jednoduchý, ale... Musíte opravdu si ho... zmistrizovat a pak je to v pohodičce. Tak. Ale tady už bude mise. No. Počkat. No a jo, aha, my už na ní nebudeme mít čas. On už nám měl skončit let's play, no jo? Tak jo. No tak teda aspoň, že jsme tady. Dáme si tady save hnedka, abych tady hnedka mohl odsud pokračovat. Taky si budu muset sehnat nějakou munici. No a jako vždycky díky za sledování. Díky za to, že podporujete Just Cause 2, protože je to nářezová hra. I když teda časem se stane trošku stereotypní, ale to nás ještě zatím nečeká v nějakých následujících x partech. No a tohle je druhá porce dnešního sobotního let's playování. A pravděpodobně dneska uvidíte ještě speciálního Slendera. Ano, můžu prozradit, že tam bude zase slečna Fane. A taky ještě možná Left 4 Dead 2 slibovanou kampaň Suicide Blitz. Měli jsme Survival, teďko budeme i kampaň dělat. Nevím, jestli to všechno stihnu vydat dneska v sobotu, ale doufám, že jo. No a jinak teda bližší informace budou vždycky na mém Facebooku a odkaz na něj najdete v popisu videa, takže se určitě přidejte do oficiální skupiny, pokud tam ještě nejste. Nazdar!